ryby. Prosím, mistře. Tak, kde začneme? Nahor. Prosím. Nahor, pojďte. To vám vysvětlím, pojďte tudy. Pan Majer, správce objektu, mistr Hána, emeritní člen Metropolitní opery, jeho tajemník, pan Eduard. Tak, aby se vám tady mistře líbilo. A tohle je co? Jídelna. Z původního zařízení se bohužel zachoval jen tenhle stůl. Originál Chippendale. No, uvidíme. Jak už jsem řekl, k zámku patří 15 hektarů lesa tímto směrem, dva velké rybníky, třešňový sad a stylová lovecká chata. Pokud si mistr přeje, můžeme se tam podívat, času máme dost. Na odpoledne jsem objednal brunch ve francouzské restauraci. Eduarde. A, pardon. Říkal jste... 60 milionů? 65, prosím. Kolik je to dolarů? Přibližně 1,5 milionu. No tak se podíváme na tu loveckou chatu. Prosím. Dobrý čas. Promiňte, mistře. Neřekl jste mi, kdy můžeme čekat vaši odpověď. Zítra letím do státu, musím se poradit se svým právníkem. Kdyby paní Hraběnka hodlala slevit, i hned mi volejte. Ano. V každém případě odpověď dostanete do 14 dní. Ano. Stavíme se na skleničku. Už to prostírá, musím domů. Ale dneska ti to fando sedlo. No. Jsi skvělej. Světovej. No, příště si to vyměníme. Nepak. To musí mít člověk v krvi. Třeba jak si koštoval a vrátil to víno, víš, to byl majstrštyk fando. Já se ti, člověče, do toho tak vžil, že jsem tomu málem uvěřil. A jo, starý člověk má být bohatý. A vážený. Už mě to jede. Tak jste se dlouho nepozvali někam na svatbu. Ticho, buďte, já už budu muset jít, mami. Ne, sedni si a počkej ještě chvíli. Už čekáme 2 hodiny, podívej, jak jsou holky rozdívaný, musíme ještě do práce. Ano, slíbil, že určitě přijde, tak se asi někde zdržel. Ostatně se taky zdržel a vyzvedávali jsme ho ráno na záchytce. Potkal kamarády z divadla a trochu to přehnal. Trochu, jo. Letěl za celou hospodu, utratil důchu, ty jsi pak neměl ani na činži. Dej mi, ne, dělám. Buďte stichá. Nekřič na ně. No ty peníze mami nakonec vlastně ani nejde. A ty víš, že když já můžu, tak já vám vždycky strašně rád pomůžu. Já mám strach o tátu, protože to, co dělá, to prostě není normální.
kor v jeho věku. Pochop, dolehá na něho stáří, bojí se smrti, utíká před ní. Babi, dědeček umře. Každý z nás umřeme, děvenko, někdo dřív, někdo pozdějc. Děda dřív, chvíč, tati. Tak utře si pusu a buď ticha. Mami, mami, už jste o tom mluvili? Ne, nebyla příležitost, Járo. Já se strašně bojím, kdybys to zase včera věděla. Moje mamka prosila teď k sběračkou. Do hlavy! A naše maminka jí sběračku vzala a rozmlátila talíře. Tak holky, děda se nám zase někde zatoulal, ale ty obrázky, co jste mu namalovali, mu udělají určitě radost. Tak jdeme, pojďte. Dědeček se na vás velice těšil. Ahoj, ahoj. Ale to ví. Okay, holky. Paměť už mu neslouží. No, pojďte honem. Ahoj, papi. Dělejte svetříky. Já. Snaž se to vydržet, jo. Jasný problém. Jo, moc díky, mami. Ujel s výtahem, víte? Neujel. Já trpím klaustrofobií. Ten bláznivá. Nic mi neříkej. Jdi mi z očí a mlč. Nebo se neudržím. Zbalím ti tvoje saky paky a pojedeš k Edovi. Pět lidí. Na tebe 3 hodiny čeká, aby ti popřáli a ty zatím s tím grázlem někde popíš a flámuješ. A to si myslí, že jedna pitomá kytka tohle to všecko napraví? Ale to si nemyslím. To tak proč utrácíš peníze za drahý kytky, když to víš? Protože máš Garbery ráda? Nemám. Máš? Ne, nemám. Máš. Nemám! No tak nemáš, no. Tady máš dárky od noučata ode mě. Aha. No to je hezký obrázek Karolínka. To je od první nebo od druhý Jarovy ženy? Proboha, Fando, vzpamatuj se, je ti skoro 80, máš velkou rodinu, no 2 snachy a 4 krásní vnoučata. Tak přestaň bláznit a začni brát život vážně. Co je? Promiň, to je ale taky vtipný, ne? Co když to byly tvoje poslední narozeniny a ty jsi s náma neoslavil? To mi bude líto. To mi věř. Na ti věřím. A co je tohle? Černé boty. Tohle do rakve? A, no rozhodně ne do tanečních, i když u tebe je všecko možný. Tady máš dort. Stál 150 korun a ty boty 1200. Haló? Říkala jsi něco? Já myslím, že ty boty jsou od Járy. Ne, Jára má dárek pro nás pro oba. Jestli to nevíš, tak já mám narozeniny 20. taky. Tak to tedy bude něco originálního. To je dar za 28 000 korun. Doufám, že to nebude koupání v severním ledovém moři. Akož. To je krásný parte, Fando. Poslechni si. Hele,
jediné srdce na světě jsme měli, jež dovedlo nás milovat, i kdybychom s láskou probudit jej chtěli, neozve se vícekrát. No a to si musím napsat. Pando, půjč mi tušku. Tušku nemám, ale jestli chceš, tak já tady na tebe počkám, naučím se to zpomnět. No, ne, jen pojď se mnou, pojď. No tak co? Co tomu říkáš, tomu hrobu? Co máme společného s Vaňousovým? Nic, Vaňousovi vymřeli, hrob propadl a Jára ho pro nás koupil. Jo, tak to je ten dar za těch 28 000? Prosím tě, ten hrob má cenu dobrých 50 000. Jenomže Jára ho dostal lacinějc, protože má tady na správě hřbitova kamaráda. No, dobře, ale ty budeš v hrobě s Vaňousovým? Budeme tam oba, Fando. Tak se mnou nepočítaj. Jestli je Jára zvyklý kupovat hroby v second-handu, no tak to, s tím to je jeho věc. Ale já použitým hrobě s nějakou Vaňousovou ležet nehodlám. Teď nebudeš vědět, kam tě dáme. No dobře, ale teď to vím. Nehledě k tomu, že se mi tady ale vůbec nelíbí. Ten hřbitov je malej a utopenej a smutnej. Hrobu jako naseto a výhled žádnej. Ani kouřit mi tu nechutná. Fando, stůj. Bratře. Před smrtí neutečeš. Moment, no je to možný? No co ty tady děláš? Promiňte, ale já doopravdy nevím, kam vás zařadit. No, moment, snaž se, jestli se strefíš, no. Pepík Novák? Ale ne, to si nepamatuješ nejlepšího kamaráda. Nejlepšího kamaráda? Venda Bayer? No. Bajer, to ti máš ale paměť. Prosím tě, promiň, že jsem tě nepoznal. Ale já jsem měl takový dojem, že jsi býval větší než já. To jo, ale já jsem měl úraz. Když jsme dělali Himaláje, Čomolungmu, tak jsem sletěl 60 metrů. Prosím. Víš? No, trošku je opřes mostu. Obě nohy přeražený na třikrát, takže já jsem... Ale ono mi to špatně srostlo a profesor Čech mi musel zkrátit kosti o 10 cm. Prosím tě, o tom jsem nikdy neslyšel. No jo, ale já jsem pak dělal Mont Blanc se šroubama v nohách a tak. No a co ty, co dělá ta tvoje velká láska? Jo, myslíš Milenu? Ano, Miluška, krásavice, my jsme ti ji všichni záviděli. Já ti řeknu, jak to bylo. Já jsem si ji vzal. No? Před 50 lety. A je tomu měsíc. Co mě umřelo? No to je mi líto. Samozřejmě. No, rozkošný děvče to bylo. Ale co ty? Jak žiješ? Špatně. Ani se neptej. Když jsem měl z krematoria, tak jsem naboural auto. Neměl jsem pojistku, abych kolik jsem platil. 35 000. 25 000 za pohřeb. Takže teďka nemám. Ani na pořádnou kytici. No, tak tady máš ty 200 a koupí kytku a že ji pozdravuju a řekni, že Venda Bayer na ní často vzpomíná. Ano, vyřídím.
Vyřídím, no, Bendo, vyřídím a děkuji. No, prosím tě, co to dojetí, nepláč, no tak, nepláč. Dívej se dopředu, jako říkáme my, horolezci, kde je vůle, tam je i cesta. Cesta, tak. Hlavu zvůj. Já jsem tě prosil, Karle, aby to bylo 15 cm, je to 17. Já to předělám. No to předěláš a hned se podívej. Já nemám čas. Erna volá. Co je zase sakra? Zavolej Janouškovi. Co mám říct? Ať předáš v 9, ne? Nezvi, já tam hned jedu. Vypadni z moje kupelně, ty chudera! Proboha, nedělej to! Erno! Nech to! Jau do prdele! Erno, nech to! Máš ty prasa! Erno, nedělej to! Nech toho, prosím tě! Do prdele! Erno! Holky, nechme to! Erno! Sakra! Erno! Nech to! Nech to! Erno! Revize jízdenek, prosím. Je, a nemohl byste nám to odpustit? My jsme zapomněli. No. My jsme zdaleka. My nejsme odsud, pane revizore. No, to bude po 200, slečny. No, opravdu nám to nemůžete odpustit. No, tak my jsme, bohužel, pod přísahou. Pusťte je, šéfe, ať nemají na Prahu špatnou vzpomínku. Dají nám za to na památku hezkou hubičku, že jo, děvčata? No, tak ale honem, ať nás nikdo nevidí. Kde mám tu? Ano, já tu drukeř dám. Jo, dám. Tady. Takhle. Quel fait bon, fait bon, fait bon. Prête ma blonde. Quel fait bon, fait bon. Bonjour, madame. Oh, pardon. Bonsoir. Včera jsem ti půjčila 500. Slíbil jsi mi, že mi je dneska vrátíš. Uj, madam. Tak mi je vrať. Vzala jsem je z pohřbu. Je ne comprends pas, madame.
Přestaň blbnout s tou francouzštinou. V 80 letech se cizí jazyk naučit nemůžeš. Je mi 76. Jestli tě to zajímá. To mě nezajímá. Mě zajímá, že je těch 500. Dvě stovky Člověk v tísni? A ty 300? To je oběd ve francouzské restauraci. Já jsem tam všechna jídla vybíral z jídelního lístku, který jsem četl v originále. A to se nestydíš projídat peníze na pohřeb, když víš, že těch 30 000, co máme na knížce, na dva pohřby nestačí. Ty si klidně umřeš a já budu muset čekat, až ušetřím. Ale no, tak počkám já, no. No by to dopadlo. Peníze bys utratil a mě bys rozházel někde po poli. Co teda vlastně chceš? Tak mám umožit první já nebo ty? No te... to si řekni, mě je to fuk. To ti nemůže být fuk. Co kdyby si třeba ochrnul? Co si s tebou potom počnu? Tak mě dáš do špitálu. Tam tě nechají maximálně tak 2 týdny a potom tě šoupnou někam do LDNky a to si nepřej, protože tam tě klidně nacpou do klec. Ale neboj, já to vymyslela. Poslouchej, my půjdeme do pečovatelského domu. Ale musíme tam jít hned. Protože tam berou lidi, pokud jsou soběstační. Když tam potom třeba i ochrneš, tak už si tě tam nechají a jde o tebe postaráno. Tam se ti fakt dobře líbit. Když jsem paní ředitelce vyprávěla, že jsi zpíval v operetě, tak řekla, že ti dá nejhezčí pokoj s výhledem do lesa. Nádherný pokoj, fantastický. Kam si vezmeme svůj nábytek? Stěhování Jára zaplatí. Do Jára? Všecko vyjednal a zařídil. Jo tak. Tak on nás dá do domova a tenhle ten byt mu spadne do chlína. Přece bys ho nenechal cizím lidem, když víš, jak tam žijou. Erna Květu vyhazuje a ta nemá s dětma kam jít. Jo. No tak půjdu sem. Jako posledně. Jo. No jo. Když se Jara poprvé rozvedl a přivedl si Květu, tak jsme mu nechali nádherný byt na Vinohradech a šli jsme sem do toho panelákovýho mraveniště. No a teď si přived. Třetí ženu, ta druhá mu překáží, tak nám našel nádherný pokoj s výhledem do beznaděje. No, řekni Járovi. Počkej, Fando, nech si to vysvětlit. Řekni Járovi! Jo. Že kdyby se ještě 10x rozvedl a 10x... oženil, takže já v tomhletom bytě zůstanu. A nikdo mě z něj živýho nedostane. Dobrý den, mistře. Dobrý den.
chystáte se koupit další zámek. Nazdar, kluci. Momentálně jsem u bratra. Pavel, pojď dál. Prosím, prosím, račte dál. Děkuji. V Hiltonu se vám nelíbí? No, ale ano, ale bratr na mě naléhal, abych u něj pár dnů bydlel. Taky jsme se už tři roky neviděli. Dejte pokoj. No, prosím, posaďte se. Děkuji. Pane Hána, tak jsem vám to tady spočítal. Moment. Tak, tady to máme. Takže nájem vozu, benzín, pohoštění, branč plus promarněný čas, plus 50% za uvedení v omyl a ohrožení zájmu dalšího klienta. Celkem 29 100, prosím. Ano? Ano. A přál byste si to v hotovosti nebo na účet? V hotovosti. Do týdne. Nedal byste si kávu, nebo čaj, nebo koňak? Kde by mohl mít bratr koňak? Ne, děkuju vám. Trochu jste mě překvapil. Čekal jsem, že se budete bránit a že na vás budu muset podat trestní oznámení. Emeritní člen metropolitní opery zná cenu úspěchu i neúspěchu. No dobře. Byl jste dobrý, pane Hána. Přesvědčivý. Kdybyste si nespletl ty vizitky, tak bych věřil, že zámek koupíte. No, tak snad příště. Takže do týdne. Všechny známé jsem obvolal. Nikdo nepůjčí. To přece nebejvalo. Doba se změnila. To jenom my jsme zůstali stejný. Hop. Tak. Tady máš 10 000 a 15. ti můžu dát další 3 000. No, to je pozdě. Musím to zaplatit do soboty. Hele. Zkusíme to v kasínu. Co? Rozbijem bank. No. Já nevím, Fando. No co? Já tam nejdu, Fando. Čeho se bojíš, prosím tě? Co fakt jsme nikdy nehráli aristokraty a boháče? Netopír. Hrabě Luxemburg. To bylo ve sboru, tam jsme jim přizvukovali. No dobře, ale teď si solista, tak si uprav tu kravatu, tadyhle si zapni knoflík a pojď. Pokoříme tu zbohatnickou lumpenburžazii. Pando, nechoď tam. Já ti těch 20 000 zítra seženu. Nech toho. Dobrý den. Tak kde začneme? Tady nebo tady? Co tady děláte? Použili jste služební vchod? Měli jste se legitimovat dole v recepci. Dobrý den, pánové.
My jsme z televize, hledáme vašeho šéfa. Chtěli bychom tady v kasinu natočit 3 scény po produkčním filmu. Je čisté. Potřebujeme si domluvit podmínky. Vbraťte se na šéfa marketingu. Snad si tady někdy zahrajeme. Těšilo nás, pánové. Takový fiasko. Taková ostuda. Ty jsi mi vůbec nepomohl. Dobře, Fando. Já ti ty peníze sežiju. Cestách. Já jsem byla s manželem v Ostravě. Oni hráli s Baníkem. Manžel je fotbalista? No, kope za Spartu. A vy jezdíte s ním? Já musím. On je hrozně žárlivý. Ne? Ani se mu nedivím. Tak já vám to vyvezu nahoru. To budete hodnej. Je to 5. patro, takhle ty dveře vlevo. No. Nepojedete? Ne, to ne. No. Děkuju. Děkuju vám moc krát, pane. Hána. Já nevím, jestli vás můžu tak zneužívat, pane Hána. Vy můžete všechno, milostivá paní. Tak děkuji. To je ona? Jo. Ty myslíš, že nám půjčí? Koupíš velkou kytku, aby jsme ji trochu naladili. A pak už to nech na mě. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ale ne! Strejdo! Jdu ti zákazníka, Marce. Ahoj. Potřeboval bych udělat krásnou kytici. Pro tebe, strejdo, tu nejkrásnější. Dobrý den. Dobrý den. Jak by měla vypadat? Jaké ceně by no, měla být? Tak do 1000 korun. Pro jakou příležitost? Pro koho to máte? Pro manželku francouzského velvyslance. No tak to v tom případě by byla nádherná kytice z lilí. A co Venda? No, znáš to. Manžel je notorik. Nebo takovouhle menší kytici z orchidejí. A co růže? Těch mám hodně, co? To já nechám na vás, Marcelko. Jak je to vlastně dlouho, co máti? Zrovna včera jsem mi chtěl koupit něco hezkýho na hrob. To se žádný. A představ si, že mi někdo ukradl peněženku. S celým důchodem, komplet, všecko. Ne. Holka mě ti polilo, holko. Co ti mám povídat? Na ulici jsem se rozbrečel. Řekni, ale proč? Proč? Já jsem tam měl ten důchod, celý důchod. No, tak to řekni. Celý důchod, kompletně. Přijde o krásnou roli, Marcelko. Jakou roli? Ale agentura ho vybrala do koprodukčního filmu z Terezína jako ideální typ starého vysloužilého mima, který zachrání 80 židovských dětí. Vážně?
A tady pod podmínkou, že se do dvou měsíců tady naučí stepovat. No, to nic není. Strejdo, ty budeš rád ve filmu? No. To je krásný. A on to chce Trouba vzdát jenom proto, že ten americký učitel stepu bere $50 za hodinu. $50? To snad není možný. No. Kolik těch lekcí potřebuješ? 10. No. No to je sice 20 tisíc korun českých, ale on za tu roli dostane $10,000. 10 000? No to je skoro 500 000. Nezlob se, strejdo. Já ti ty peníze nemůžu půjčit. Venda, daně, děti. $950. No, to je zapleto. Ty máš peníze. Prosím. To je dobrý. Tak ahoj, děkuji. Ahoj. Co s tou kytkou? No, daj to sestře na hrob. Hele, Machata říkal, že Maruška Grulichová měla v neděli 85. narozeniny. Tak co kdybychom? No tak seženeme taxika. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Je, pánové. Byla jsem paní Marušce nakupovat. Ona je na tom teď špatně. Chudák na nohy nemůže. Důchod má malý a ještě všechno zapomíná. Už mi dluží 2000, ale já ji neuháním, když je na tom tak špatně. Ale z vás bude mít radost. Naschledanou. Jdeme jménem divadla gratulovat. Posíláme ti kytku a ředitel a všichni tě pozdravujou. Oni si vzpomněli. Ty vždycky byla pýchou a okrasou divadla celých 40 let. Nejstarší zboristka v historii. A taky solistka, chlapci, ale to vy nepamatujete. Totiž v 41. jsem v Záskoku zpívala Helenu v Polské krvi. Sám Jára Pospíšil si mě vybral. Tak jsem od něho dostala tuhle tu kytku a lehev starého španělského vína. No, polská krev, co? Tu jsme milovali, co?
Hrabě Baranského chtěl zpívat každý z nás. Ale nikomu se to nepoštěstilo. Jsem kavalír, to vím, jak vám se nehodí. Služka jsem, pouhá přec, divná by to byla věc. Já nesmím toho dbát, že chtěl jste se mi smát. Jen hledejte dál, jen hledejte dál, upravou si najdete rád. Všechno je pryč. Všechno. Ale vy jste mi udělali velikou radost, chlapci. Já jsem ty svý hnusný narozeniny radši prospala. Ale teď to oslavíme. 60 let jsem šetřila i na nejzácnější příležitosti. Jaroušku, otevři ji. Ročník 1930. Tady máš vývrtku. Je to pro nás veliká čest, Maruško. Byla jsi pro nás, pro všechny princeznou našich snů. No to... To je tak dobrý víno, že se mu ani nechce vrát. Počkej. No. Kolik nám bylo? Žitka, taxík, no, z tvojich peněz nám zbylo 6 000. Já jsem nechal Marušce pod tou vázou 2 000. Jsi hodnej fan. Dobré skutky dláždí cestu do nebe, to a, si pamatuju. To jo. A ty myslíš, že ještě něco potom? To my víme. Zikr je zikr, tak se snáš. Ale dej tomu, chlapci. Stovku. No? Celou stovku? Za oba. Není to moc? No chceš být spasený? Tak máš. No, kdo může ten věc. Děkuju. Děkuju 1000krát. Dobré, kufando. No, to nám pomůže. Ještě, že mi nevzal občanku. Co budeš dělat? Musím vytunelovat pohřební knížku. A co? Co kdybys mi něco prodali? No, na Albertově vykupujou lidský kost, který tebe by nevzali, plešatý neberou. Ne, vážně, fando, co chceš dělat? No tak... Byla nám poslední 1000, tak se půjdeme odreagovat. Tak. No tak, no dělej něco, vidíš, že nevidím. No ne, stůj tady. Přines mi pohřební knížku. Po obědě zajdu do spořitelny. A kde je? Dala jsem ji do velký mísy.
V mise není. Vždyť se mi tam dávala. No co? To je. Tady je. Fuj. To jsem se lekla. No tak já nevím, ale radši to ani neotvírej. Fando? Já jsem vybral 30 000. 30 000? No, plus penále za předčasný výběr. Nechceš půjčit brýle? Já nebudu křičet. Já tě rovnou zabiju. No tak já tě chápu to. Tak ty mě chápeš? No, naprosto já. Tak proč si vybral ty peníze? Vždyť jsou to jediný peníze, které máme. Tady. Už 30 let sázím ve sportce čísla tvýho narození. No. V nejbližších dnech čekám hlavní výhru. No. Kam si ty peníze dal? No, přišlo mi líto, že si za celý svůj život byla jen jednou na ROH rekreaci v Maďarsku, tak já jsem ti chtěl koupit zájezd do Hurghady. Kam? To je v Rudém moři, tam jak je Luxor a Karnak, tam co je chrám královny Hatshepsut. Já do žádného Hurghady nepojedu. No jo? Nepojedeš, protože ty peníze mi ukrad falešný slepec. Tak Rudý moře. Falešný slepec. A ty myslíš, že ti to budu věřit? Nemyslím. Tak proč mi lžeš? Proč si vymýšlíš? Proč mě podvádíš? Křičíš. A budu křičet. Ať to všichni lidi slyšejí, že můj muž je lhář, zloděj a podvodník, který mě ničí zdraví, zkracuje mi život, kvůli kterému nemůžu ani slušně umřít. Ale nemyslíš si, já ti ty tvoje lumpárny trpět nebudu a nebudu. No zabho, mol. Vrať tam ty noviny. Vrátím, až si je přečtu. Okamžitě je vrať. Pan inženýr si už stěžoval, že mu někdo krade noviny. Jak na to přišel? Než se vrátí z práce, má je zase zpátky. No, ale s vyluštěnou křižovkou. Když ji sám vyluštit neumí. Nekus, budeš kašlat. Když kouřím, tak kašlu líp. Abych nezapomněl. Těch 30 000 mi musíš vrátit. A zavaž si tkaničku. No, já to promyslím. A než si to promyslíš, tak mi budeš muset dávat celý svůj důchod. Snad tě to donutí, abys konečně bral život. Vážně, víš? Co jsi to říkal? Že bude krásný den. Až nakoupíme, musíme k Járovi ohlídat děti a vyzvednout Marketku ze školky. Je Pepík Nohel, no to je náhoda. Který Pepík? Na kulisák, z divadla. 10 let jsme se neviděli. Sejdeme se u jogurtu. No tady stála. No. Úplně nová Octavie, já jsem na ní šetřil 5 let. No ale já tady nakládám celou dobu, nic jsem tady neviděl. Jakou měla barvu? Ale žlutou! No, ukradli ji s exotickým papouškem Agapornis Fischeri. No co?
to tady co, já musíte budu to dělat? Musíte to nahlásit, pojďte, jedeme na metro a tam je policie, tam to nahlásit. Ale honem. No a to říkají, že to tady celý den hlídají, šupáci. No, no, tak neslušujte, no. Jedem. Nad 20 milionů jsou tady dvě luxusní vily a nádherný zámeček za 60 milionů, ale až u Ostravy. Jo, no, vypadá no. Honosně. Všem 15 pokojů, to se mi zdá málo. No, ale v hospodářské budově je veliká lokajna o 10 pokojů. No, tak to je dobrý. Tam bychom mohli vybudovat exkluzivní zámecký penzion. No, to je nápad. Starožitný nábytek perské koberce, staré obrazy a jako obsluha nejkrásnější dívky z regionu. V dobových kostýmech? Nebo bez? Ovládej se. Ale v každém případě vybrané v soutěži krásy. Optimální míry. Počkej trošku. 90-60. A kromě toho? Jo, hlavně to před jednej. A zeptej se, jestli nás tam odvezou. Zajdu tam po neděli. Já totiž pozici jdu na vyšetření. Tak jsem tě chtěl poprosit, kdyby to dopadlo špatně, jestli by ses mi nepostaral o psa. No, už je starý, špatně slyší a je hrozně lítostivej. Tak už mě dvakrát rafnul. To on z lásky. Někoho se pokaždý, když odcházím. Tak mu vždycky přistrčím židli k oknu a dole mu zamávám, aby věděl, že se vrátím. Stáří je smutný, Fando. Člověk by měl umřít mladý. No jo, to už jsme prošvihli. A teď hold to musíme nějak vydržet. Tobě se to mluví, ty to hold, tak nebereš. A já slyším dechovku a brečím. Vidím ty starý, opuštěný, smutný psi oči. Něco ti řeknu, Fando. Nebejt tebe, tak se zastřelím. No a když zastřelit, tak jedině do srdce. To je nejistější, to mi poradil soudní patolog Jedlička. Tak to je atrapa. Kořist z divadla. No a co ti vlastně je? Ledviny, vysoký tlak, šedý zákal. Ty se ale máš. Tam mám arytmii, zlučník, prostatu, bronchitídu. Ale říkám si pořád lepší, než mít AIDS. Ty jsi šťastný člověk, Fando. Oh, my God.
Maria, Maria. Co se to tady děje? Nazdár, táto. Ahoj. Ahoj. Ona, totiž Květa, no, ta vlastně spíš Erna. No počkej, ono jde o to, když potom třeba půjdeme do toho pečovatelského domu. Větuška, ta má jenom ložnici, taky to Jára tady musí zařídit. No já jsem se tam byl už podívat, to apartmán vypadá skvěle. A na druhou měsíců byste se tam mohli už nastěhovat. Ale já se nikam stěhovat nebudu. Fando, my musíme pomoct. Nemusíme. Já bych se rád navečeřil. Já promiň. Dobrou chuť. Dobrou chuť, táto. Ono jde totiž jenom o to, aby jsme se nějak v klidu dohodli. Není o čem. Já jsem ve svým bytě a tady taky zůstanu. Tenhle ten byt nám koupil Jára. A dneska mi přines těch 30 tisíc, o který tě někdo okrad. To rád slyším. Protože jestliže mě z tohohle toho bytu vyštujete, tak ty peníze budeš nutně potřebovat. No, počkej. No, počkej, dovol, to tě vyháně. Nikdo tě nevyháněl. Kam jdeš? Není mi dobře. Co je ti? Sprostě jsi mě prodala. A? Tady Eda. Paní Hánová. Fanda. Fanda. Je mrtvej. Mrtvej. Přišel ke mně strašně rozrušený, sedl si ke stolu. A najednou se skácel. A už se neprobral. To není možný. To není možný. No, proč ten doktor nezachránil? Proč mu nepomohl? Pane star, pane star. Přijela taxíkem s černým oblekem. Taxíkem. To je průser. Hele, a pohřebáci. Jde, pánové, máme dvě štapče, tady to zařídíme, jo? A dávej pozor. Já se omlouvám, ale když omdlel napadl na zem, tak já si myslel, že po něm byl smrtelně vledý a vůbec nedechal, takže neplačte, všechno dobře dopadlo. Prostě on je sice vyčerpaný, ale jinak je to všechno v pořádku. Vy jste telefonoval, že tady byl doktor a že už mu nemohl pomoct. Ano, to já jsem řekl, ale já jsem si myslel, že když jsem volal tu záchranku. Tak byl tady nebo nebyl? Nebyl. Eda mi chtěl pomoct. Abyste si uvědomila, co byste v něm ztratila. No a trochu to přehnal. Tak si za 500.
rakev za 3000. Lehnutí, ten mě skoro stál život. A ty ho obhajuješ? Protože ty si to všecko spunktoval. Ty mizeru. Láři, to se nestydíš. Neci to jeden necitel. Pojďte, pánové, tenhle. Pojďte. Já už dál nemůžu. Já s ním nebudu. Na co jste urakví, pane? No, odnesete. Bude, dají, pane. Pojďte, to zrovnáme, pojďte. Počkej, pane. Zdar, táto. Dobré, Eduarde. Dobrý den. Tati, buku. Přestěhuješ se ke mně a bude ti líp. Někdo tě nebude buzerovat a budeš si dělat, co budeš chtít. Emilie Hánová, František Hána. Paní navrhovatelko, řekněte nám všechno, co může objasnit a zdůvodnit váš návrh na rozvedení vašeho manželství. Všechno jsem uvedla v žádosti, kterou tady pan doktor sepsal. Nemám už nic, co bych tomu dodala. Jak dlouho žijete s manželem ve společné domácnosti? 44 let. 44 let. To je hodně dlouho. Za tu dobu jste toho jistě hodně zažili, dobrého i zlého. Opravdu je vaše dlouholeté soužití tak neodčinitelně narušené, že vaše manželství nelze zachránit? Ano. Má právní zástupce navrhovatelky nějaké otázky? Paní Hánová, je pravda, že váš manžel často utratil celý svůj důchodok a na domácnost vám vůbec neprispěval? Ano. A víte, za čo ty peniaze utrácal? To bylo různé. Tak uveďte příklady. Přemluvila jsem ho, aby jel na hrob tatínkovi do Kolína a on se vrátil až za týden z Karlových Varů. Kde v kasině prehrál celý svůj důchodok a 4000 korun, které jste mu vyzverila. Ale on tam původně nejel hrát. Dočetl se, že tam pořádají pro návštěvníky vyhlídkové lety. A on vždycky toužil lítat, vidět svět z perspektivy. Jenomže byla mlha a lety se nekonaly, takže čekal, až se vyčasí. No a během té doby z dlouhé chvíle ty peníze prohrál. Uvedla jste tiež, že utratil vaše spoločné peniaze v luxusných reštauráciách. Je to tak, pani Hánová? Víte, pani předsedkyně, můj manžel měl chudé dětství. Jeho tatínek prý v době krize rozkrajoval zápalky, tedy vlastně sirky, podél, aby ušetřil. A on sám nosil pivo na Slovanském ostrově, tak si chtěl zkusit, jaké to je, když je člověk bohatý a nemusí šetřit. Vy jste mu jeho jednání tolerovala? To ne, ale když jsem mu vynadala, tak přines velkou kytku a já jsem mu vždycky odpustila. Máte další otázky, pane doktore? Děkuji, skončil jsem, paní předsedkyně. Pane odpůrce, chcete k tomu, co paní navrhovatelka uvedla, něco říct? Je to, prosím, pravda. Paní navrhovatelka mi všechno odpouštěla, ale já jsem si toho nevážil.
Paní navrhovatelko, můžete se posadit. Děkuji vám. Do protokolu zapíšeme. Tak co? Jak to jde? Padně. Dědek Jaroslav Hána. Dovolte, paní předsedkyně, abych to doložil malým příkladem. Jednou ho matka přemluvila, aby na chvilku ohlídal děti, jako vnoučata. No a on odvezl taxíkem dvě malé holky do kavárny. Zakouřený kavárny, tam objednal sekt, opil je, seba teda taky, a pak je zapomněl metru. On je táta strašně hodnej. On je veselý, přátelský a strašně velkorysý, ale... Nespůsobilý. Protože tím, že je strašně nezodpovědný, tak je jakoby nespůsobilý pro manželství, no. Život s ním je, ale fakt to je hrozný martýrium. A ona matka vlastně to každodenně jako zažívá, no. Mě to říká strašně těžce a ona asi chudinka si myslela, že teď, jako když se stárnul, že se změní nebo zmoudří, ale to, co teda předved teď naposled, to byl ale teda hodně krutej žert. To už asi mámě došlo definitivně, že to s ním takhle nejde. Pane svědku, můžete nám ten krutý žert blíže objasnit? No jistě, tak on se domluvil s kamarádem a Eda zavolal, teda pan Stára zavolal mámě a řekl, že táta dostal infarkt a umřel. Paní navrhovatelko, chcete se k tomu vyjádřit? Ano. Tak to řekni, mami. Bylo to opravdu strašné, co mi udělal. Úplně mě to zdrtilo. Je pravda, že jsem se proti němu postavila, když tady Jára, teda pan svědek, chtěl, aby se do našeho bytu nastěhovala jeho druhá žena s dětma, s tím, že my dva půjdeme do pečovatelského domu. A on to odmítl. A za tu moji snahu pomoct synovi mě tak krutě potrestá. Mě, která všechny jeho maléry a blázdivé nápady odpustila. Protože jsem ho obdivovala, že je úplně jiný než já. Já jsem takový přízemní člověk, zahleděná spíš do země, než to Fanda, tedy pan odpůrce. Tak ten pořád ještě plánuje, učí se francouzsky, studuje mapy, protože věří, že jednou uskuteční v baloně cestu kolem světa a nechce připustit, že naše cesty vlastně už nikam nevedou. Je to s ním k nevydrže. Čím je starší, tím je bláznivější. Nechodí na pohřby, nepíše kondolence. Ze smrti si dělá legraci. Z těch smutečných oznámení dělá vlaštovky. Nevěřili byste, že doteďka nevím, jestli chce spálit a nebo pohřeb do hrobu. A tak je to se vším. On neví, kolik stojí kilo chleba, ale za to zná kurz dolaru. Když dolar klesl, tak jich koupil za 8 000 a dal mi k Mikuláši. On bezhlavě rozhazuje. A když šetří, tak je to vždycky ostuda. Víte, každý den krade sousedovi noviny. On je sice potom vrátí, ale já tnu
kdy na to někdo přijde, kdy ho přitom přistihnou. Nebo jsme jeli na hrob jeho tatínkovi do Kolína a on nekoupil lístky. Chytil nás revizor, ale Fanda naprosto hrdě zaplatil pokutu a ještě dal revizorovi 30 korun tuzer. A ten revizor se rozplakal. No, a když mu vynadá, tak řekne, že mám pravdu a jede si dál. Paní navrhovatelko, pozorně jsem vás poslouchala. Z vaší řeči jsem nabyla dojmu, že svého muže přes všechny jeho chyby a nedostatky svým způsobem stále milujete. Tak bych vám chtěla znova položit otázku. Jste plně přesvědčena o neudržitelnosti vašeho soužití. Odpovězte prosím svým srdcem a svědomím, zda trváte na rozvedení vašeho manželství. Ne. I když toho budu určitě litovat. Pane odpůrce, slyšel jste rozhodnutí paní navrhovatelky. Chcete se k němu vyjádřit? Chtěl bych říct, že mám svou ženu rád a že se polepším. Děkuji. Hezký, viď? Hezký. On zítra Jára odseká Vaňousovi a pak tam přidělá pozlacený nápis rodina Hánová. Víš? A po neděli se dáme vyfotit. Já chci, aby tam byly naše fotografie. Jo. Že je to krásný. No, je to tu moc hezky. Ale Fando, tady nekouš. Tady se to nehodí. Víš? Já tě nechci omezovat. Ne, to je v pořádku. Hotovo. No není. Byla bych ráda, abys už nekouřil. Tak já nebudu. Když ti to vadí. Mně? Tobě to vadí. Kouření způsobuje rakovinu. Podívej. Varuje ministr zdravotnictví. Právě. Buď tak hodně a přines mi vodu. Kohout je u Márnice. Tamhle vzadu za tebou. Ach, jo. Tak do téhle plechovky budeme dávat peníze, které za kouření ušetříš. To už to zas máš všechno vyluštěný. Trafikant říkal, že tohle jsou křižovky pro náročné. No, který? Já to zvednu. Hanová. Pane Stára, buďte tak laskav a nechte Fandu na pokoji. Ne? On s vámi nechce mluvit. Vy se ještě ptáte? Málem se kvůli vám rozved. Cože? Vy jdete do nemocnice? Jo, já mu to řeknu. Zbohem.
to byl Eda. Prejde do nemocnice. No do který? Neříkám. Kdo ví, jestli je to pravda. Teď má vysoký tlak a ledvinu hájí. Kdybys měl luštit ty křížovky od ceny. Trafikant říkal, že už vyhrál knihu a jednou 1500 korun. Neměl bych umýt na to bych. Až po večeři. Teď mi uměl mák. A vem si multivitamin, ať se šifí. Víš, že jsme tady takhle spolu a ty mi pomáháš. No jo, báčně. Maška z Brodu umřela. Která Maška? Manželka syna tatínkova nevlastního bratra. Já ji neznal. Podívej se, jaký to parte odflákli. No? Je to jedno. Tobě je všecko jedno. Ještě, že se na tebe nemusím spoléhat. Tady, v téhle obálce máš všechno, co budeš potřebovat, až umřu. Podívej, moje parte. Tady telefonní číslo pohřebního ústavu, šaty do rakve. Jo, tady je seznam, kam budeš to parte posílat. Víš? No, tadyhle smuteční hudba, květiny, nápisy na věnce, zkrátka všechno. A je tam taky tvoje parte, tak si ho prohlídni, jestli ti vyhovuje. To bude Jára. Dobrý den, já jsem Hlavatý, soused pana Stáry. Co si přejete? Mohl bych mluvit s panem Hanou? Prosím, pojďte dál. Děkuji. Pojď, Bobíku, pojď, Bobíku. A co mám najít, člověče? To víš, že... Nemáš cigáro? No to jsou fóry. Já myslel, že jsi ochrnutý? Jen pravá ruka. A pravá noha. No máš to tu dobrý, ne? Výborný. Tamhle ten exnul předevčírem. A toho devčera odvedli do Bohnic. Chodil nahej do sesterny a žádal erotický masáž. No a co ty? No já teď trénuju na závody vozejčkářů. Ale to stuha.
Hodat mi to, kurva. Zajíma doleva. Na ty Ostravy budeš muset sám. No to nejed, já na tebe počkám. Fando. Teď ti tak krásný zámek. Tam by stálo za co žít. No, tak ho koupíme. Třeba něco slevněji. Ale v šupleti mám vkladní knížku. Vem si. Jo, no to je prima nápad. No, ostatní si půjčíme. Snad to bude na můj funus stačit. Hele, jdi do hajzlu. Já to balím. Ando. A kdybychom se nikdy nespotkali, bylo to krásný. Bylo to dost. Ano, to. Ne, neblbni. Povím ti něco zajímavého, Fando. Je tam jedna mladá sestřička, co mě převlíká, víš? Ale na to si musí zapálit, Fando. Já už nekouřím, Endo. Jak moc rychle to uteklo. Chtěl jsem se ještě podívat do tatínkova rodiště. Pořád jsem to odkládal. Já tě tam zavezu. Zavez mě zpátky. Stojí to za hovno, Fando. A lepší to nebude. Tak nesmíš to vzdávat. Ale pes na tebe čeká. Kriste, pane. Já se sám ani vychcet nemůžu. Chtěla jsem se s váma rozloučit, pane Hána, ale nebyl jste doma. Stěhuju se k matce do Kodaně. Do Kodaně? Do Kodaně. Tak mějte se hezky a děkuji vám za všechno. To čím dál tím horší. Já už vůbec nespím. Dneska o něčem nemluv. Je, nazdar, táto. Ahoj, no to jsou k nám hosti. No tak se, která ty seš? Ty seš Karolinka? Karolinka? Ne, Marta. Holky. My se sem budeme stěhovat. No, tak už buďte sticha, jo, holky. Táto, promiň, prosím tě, oni jak ty dvě o tom pořád doma melou, tak to pak děcka opakujou. Tak já se nezlobím. Budu se muset do toho pečovatelského domu podívat. Tobě se tam nechce, viď? Ale chce. Vidím na tobě. Jdeš tam jak na popravu.
Prosím tě. Už nám to jede. Poslouchej, vám to! Já nechci, abys tam šel z donucení. Chtěl bych to vidět, když se tam máme stěhovat. Říkal jsi, že se tam nikdy stěhovat nebudeš. To byla úplně jiná situace. Fando, pojď. Půjdeme domů. No, stejně nám to ujelo. Je Fando, já nemám botu. Tak ukáž, takhle budeš mě, člověče, no vidíš, už to je. No, třeba tady to. Máš kafe. Děkuji. Zase jsi spal. Nespal. Spal. Je to čím dál horší. No. Celý dny chrápeš u stolu. A nebo dřepíš u okna jako ten chudák pod náma. Nemluvíš, nekouříš, nepiješ, nespíváš, nehádáš se. Je to k nevydržení, je to k uzoufání. Já jsem ti chtěl vyhovět. Vyhovět? To je ti úplně jedno, co se s tebou stalo. Já jsem si vzala veselýho a bláznivýho chlapa, se kterým jsem se celý dny smála, kterým jsem se neustále hádala. A dneska sedíš tady jako živá mrtvola, jako nějaký Numa, kterým nevadí, že se trápím, že jsem nešťastná, že takhle žít nemůžu a nebudu. Stára, prosím vás, odpusťte mi, že vás obtěžuju, ale já si nevím rady. Víte, jedná se o Fandu. Musíte mi pomoct. Fanda je nešťastný. Hrozně nešťastný. A já nevím, co mám dělat. Stáš. Jedeme do Ostravy. A co tam? Kupovat zámek. I se připravit. A to stihnem. No, počkej. To není jenom tak. No, všechno je vyjednaný. Eda mě instruoval. A co jsi mi řekla? Jak jsi tam vystupovala? Jako manželka emeritního člena metropolitní opery, který se po 50 letech vrací do staré vlasti. A agent tam jede? Na zámku nás čeká nějaký pan Šmída. Je to zástupce majitele. A co říkal Edda, jak mu je? Edda je chudák.
Dávaj ho do LDNky. Slíbila se mu, že za ním přijdeme. Je zvědavej, jak to dopadne. Já to vem. Hanová. Já chápu. Jak můžeš říct, já nemám pochopení, ale uvědom si, že se situace změnila naprosto. Jardo, podívej, ty máš všechno. Ty máš peníze, ty máš práci, ty máš opravdu mládí, ty máš čas. A my už ho nemáme. A mimo to já velice pospíchám, Jarošku. Ne, to jsi si zkomplikoval sám. Neměl jsi ty ženský honit, neměl jsi se rozvádět. Promiň, končím. Nazdar. Víš. Pojď, pospěš. No. On tam není. Ha, 3 dny tam seděl mrtvej a nikdo si toho nevšiml. A ten už byl mrtvej zaživa. Pojď. Dneska bude krásný den. Tak pojď, Fando, pojď. Podívej, kvetou stromy. Je mi dobře. Dobře? Umírám hrůzou. Neboj. Nic to není, to jenom o poprvé. Snad to přežiju. Otočte to a jeďte zpátky. Jistě, pane. Veryše by to neberu. Cože? Co se děje? Nic. Je to tady malý a zanedbaný. Já myslím, že by se ti tu nelíbilo. Ha ha ha.